Kapitola 6, strana 5, cvičení 3, přečteme si zadání. Spočítej a napiš. Jdeme počítat. Tak, 3 a 2. Kdo by náhodou nevěděl, může si pomoci kolečky. 3 prázdná kolečka a 2 plná kolečka a dohromady je to 3 a 2 rovná se 5. Tak. Ale já si myslím, že většina z vás už počítá v hlavě s paměti, takže 3 a 3. Kdo je byl rychlejší než já? Máte 6? Výborně. 4 a 1. Chvíli vám dám čas. Je to 5? Ano, je to 5. 0 a 6. To musí být rychle. 6. Tak, to byl. Jeden ukázkový sloupeček na sčítání a teď na odčítání. 6 bez 3. Takže znova si to jedno ukážeme. 6, 4, 5, 6. A když je bez, tak bez nám škrtá. Škrtá nám 1, 2, 3 a zůstaly nám tady ty 3. 6 bez 3 rovná se 3. A jedeme z paměti. 4 bez 2. Máte? 2? 2 to je. 6 bez 5. Máte? 6 bez 5 rovná se 1. 5 bez 2. Máme? 5 bez 2 rovná se 3. Další dva sloupečky si vypočítejte sami a snažte se co nejvíce počítat z paměti.